Jako, chceš jako zapravit prostoru záběru, nebo co ti jde? Já jsem ten důležitější v tom, ne? Nebo jak je to? Prostě, no, jsi nejdůležitější. Hlavně jsem rád, že jsi si vzal hadry z Extrém Hobby. Super. Kde, teď nemáš tečko? Kde to je napsaný? Co? Když to někdo napsaný? Nemáš tečko, tak on. Petr Kareš a Alois Škeřík toho za 10 rokov v českej reprezentácii, ale i v profesionálnom ringu dokázali naozaj veľa. Víťazstva na svetových pohároch, medaile z majstrovstiev sveta či Európy alebo niekoľko profesionálnych opaskov, o ktoré bojovali po celom svete. Obaja sa spoločne predstavia už 14.12. na Double Red Fight Night, pričom Petr Kareš sa postaví proti kráľovi Bratislavy Samovi Pirátovi Krištofičovi v zápase bez rukavíc. Jak dlouho? To ničo neříkej, nechci vědět. Co, nevím. 10 let? To ne. 7 jsem v Praze, tak 8 zhruba. 8 let. 8 let spolu trénujeme. Jsme se nezabili. Souhlasím. Dneska možná. Přijde ten den. Ne, tak asi to. Asi mistrovství Evropy Vako. Jo, se Sergejem a Slabojevem. Tam. Komu to děkujeme za to, že nás oholil o titul? Dánskýmu rozhodčímu, jo. Jsem tenkrát prohrál o jeden bod se Sergejem Maslovojevem, dneska zápasní glory. A po roce za náma přišel jeden rozhodčí a říká, já se ti musím, Petře, strašně omluvit, já jsem si tenkrát splet rohy a kliknul jsem vedle. No. Tak to nás mrzelo, ale druhý místo na mistrovství Evropy, organizace VAKO. A to je asi největší úspěch. Největší neúspěch? Asi to, že jsem tě nechal dělat XFM, ne? Tam nemůžeš říct, ty vole. Ne, jak to? Ale že jsem tě to nechal dělat beze mě. Takhle jsem to myslel. Jo, takhle. Že bys to neposral, jako víš, tolik. Já pořád nevím, co jsem posral, si to snažím zachránit. Je. Jo, to je pravda. Mě asi pomáháš, ne, před těma lidma. Jo, pomáhám. Tak já zase budu za to zodpovědnějšího, chytřejšího. A náš největší neúspěch, já nevím, všechno to byla cesta. Když se nám něco jako nepovedlo, tak nás to jenom posunulo dál. A i si myslím, že to, že posouváme jeden druhýho. My nemáme neúspěchy, my máme jenom zkušenosti. My jsme jenom úspěšní. Já už tě mám dost, no. Ale teď jsem si odpočinul, teď ti dávali zabrat jiný lidi, tak to je dobrý. Tak teď jsem tam sbíral nějakou energii, zas ho chvíli snášet, no. No, abych si k tomu radši ani nechtěl zadržovat. Petr, jak je zápasník, tak jak to říct? Petr se nezdává. Dokráčel mnohem dál, než jsem na začátku té jeho kariéry vůbec předvídal. Vlastně jsem mu to dával celou dobu takhle na talíř a je tvrdý. Ať si to jako spousta lidí nemyslí a zápasí chytře, je chytrý, ale za ty roky prostě stvrdil v hlavě. Ví, co v tom zápase chce a hlavně dokáže v zápase vytáhnout víc než v tréninku. Spousta lidí to má obráceně, jsou skvělí v tréninku a v tom zápase to není ono. U toho Petra to je přesně naopak. On prostě ví, že to je 6 minut, nebo 9 minut, nebo 15 minut, záleží, jaký to je zápas. A na tom on se dokáže prostě dobře skoncentrovat a vytáhnout jako něco navíc. Jo? A v tom, takže takový je zápasník. A navíc si ani nevybíral si ani soupeře, což samozřejmě jakoby já jsem vybíral, ale on chtěl vždycky přijmout všechno, já jsem to občas musel krotit a občas se to ani nepovedlo, takže zápasník zápasí. Má přes 100 zápasů, takže kdo tam lez 100krát, tak ví, že to jsou i nějaký hodnoty už, který člověk musí mít, aby tam vůbec 100krát vlez, protože ne, všechno jsme vyhráli, že jo. Máme to, nevím, bilance. 60-70% vyhraných. 83 zápasů ze 122. No, tak je to prostě 2/3 vyhraný, ale prostě to je dobrý. Leze tam znova a znova, což je i důkaz teďkon tohohle nesmyslu, do kterého podle mě jde, ale je to zase prostě cesta, no. Nic neříkej, líp to neřekneš. Nejlepší. Já jsem měl velký štěstí. Tím končíme, jo? Ne, tak každý zápasník potřebuje nějakého trenéra a já musím říct, že jsem měl v životě štěstí na lidi. A
A to, že jsem začal pracovat s Lojzou, mi pomohlo nejenom jako zápasníku, jako člověku. Jestliže říká, že jsem tvrdý zápasník, tak je to hlavně proto, že jsem jinou možnost neměl. Jsem přišel před těmi 8 lety do klubu Iron Fighters a ten klub, to není jenom jméno, to je ta základní filozofie toho klubu a odtamtud opravdu vycházejí ty nejtvrdší zápasníci. Že tam jinak nepřežijete, nemůžete fungovat. To mě taky zajímá. Pošleš mi ty videa už? Tak já nevím, on jich má strašně málo a všude se válí po zemi, no. Kluci říkali, že ho viděli na lapách, tak jedině se jich zeptat. No. Tak asi nějakou vítěznou vymyslíme. Ne? Něco takového. Tržní rány na hlavě. Bude zase o něco hnusnější, než je, takže, ale je to jeho ksich, takže já čekám katy, no. A lepší by bylo na pirátový hlavě, ale nechám to na něm, co bude dělat zápas. Když bude poslouchat, tak bude na jeho hlavě, když nebude, tak bude na týdle kedlubně, no. Vlítne do toho, zastavím ho, bude čekat, sundám ho. Já vím přesně, co v tom zápase chci dělat a budu připravený na všechny ty možnosti a to, jaký to bude bez rukavic, to se zjistí až... No, jako na ulici. Ne, začal jsem na 108, když jsem se dozvěděl o tom zápasu, to asi 3 neděle. A už má 107,5, dobrý. 4 týdny s dietologem, má o půl kila méně, to je pěkný. Teď mám 101,5. A tak dřív jsem hubnul jinak, když jsme začínali s tímhletím sportem, tak mi radil, že mám jíst jahodový kompot. Ne, to kecám, dneska už ten weight cutting je opravdu profesionálně zvládnutý. Když si na to vemete ty správný lidi a máte disciplínu to jídlo dodržet, tak tu váhu uděláte. Takže teď mám 101 kilo. Plánuju, že v týdnu před vážením se dostanu někam na 92-94. Ta poslední část do těch 86 bude náročná, ale už to bude ve formě nějakého odvodnění. A já jsem váhu vždycky udělal. To je povinnost. Na vymlouvat se udělá váhu. Co to je za podpásovku? Skvělá, vidíte, ne? Forma. No ne, no tak není to ideální. Stavím tělocvičinu, tak až to dodělám, tak bude v pořádku. Nebo váha je v pořádku, akorát to procento tuku úplně ne. Už jako bych potřeboval, aby to končilo, třeba vydechnout. V pohodě to je. Tak pro mě to je celý život, pro mě je to cesta. Já jsem tomu dal všechno jsem tomu obětoval, teď i tělocvičně, reprezentaci klubu, lidem a prostě mě to naplňuje vychovávat ty lidi a někam je posunout, ať sportovně, anebo v nějakých jejich cestě životem. Jo, je to prostě, někdo u mě zůstává roky a je na stejné cestě jako já a někdo je tam prostě 2 roky, něco si z toho vezme a posune se dál v tom životě a s těma lidma jsem pak i v kontaktu, nebo je vidím i na Facebooku, jak prostě v tom životě kráčí, jak zakládají rodiny a pak třeba i když už mají děti, tak už vlastně to dělám tak dlouho, že už dneska mají i větší děti a ptají se, kdy můžou přijít, a takže to je pro mě taková odměna, že když vím, že mě přitáhnou děti, tak jsem něco v tom životě dělal správně, takže mě to naplňuje a je to prostě cesta pro mě na celý život. Pro mě je to životní cesta bojový sporty a našel jsem v nich sám sebe. Myslím si, že když se podívám vlastně na to, jak jsem vyrůstal, potom dospíval, tak asi nebudu daleko od pravdy, když řeknu, že mi bojový sporty zachránili život. Budeme dělat další rozhovor. A půjdu v MMA. Jo, tam se vidíš ty. Tak já doufám, že ho už neuvidím. Že mi za 5 let nebude říkat, že chce do MMA. To už by bylo fakt za trest. Ne, za 5 let musím říct, že nekoukám takhle dopředu. Určitě bych chtěl zpomalit a už chci mít pro ty svoje sportovce zázemí takový, abych se mohl věnovat jenom tomu sportu a svojí dceři.
a trošku abych měl taky jako nějaký čas pro sebe, protože už jako roky ho nemám a chci se věnovat jenom tomu sportu naplno. To je, tam se vidím. A mít i nějaký svůj osobní čas zase, abych mohl se vrátit k hokeji, k fotbalu a k těmhletěm věcem. Než budu úplně chromej na ruce i na nohy. Partnerka, rodina, přátelé, víc klidu a chtěl bych pomáhat talentům v bojových sportech, aby se dostali tam, kam patří, protože je super ten fenomén MMA, ale talenti jsou i v jiných disciplínách a určitě potřebují ukázat cestu, potřebují kvalitní management. Tam bych se já chtěl vidět ve sportovních bojových sportech v budoucnosti, možná ne úplně promotérsky, ale spíš jako někdo, kdo těm mladým klukům a holkám ukazuje ten směr, kterým by se mohli vydat nebo nabízí nějakou cestu, jak by si mohli tím bojovým sportem vydělat na hezký život, protože to tady ještě před pár lety bylo něco absolutně nemožného vydělávat si bojovými sporty a my oba dva jsme z generace zápasníků, který normálně chodili do práce předtím, než mohli jít na trénink. Bojový sporty nejsou úplně sporty jako takový, když běháte na 100 metrů, doběhnete poslední, nic se nestane, netrefíte prázdnou branku, nic se nestane. V tomhle sportu, když uděláte chybu, tak to může mít jako vážné následky a není to úplně pro každýho, takže já bych jim poradil, aby měli dostatek vůle, aby došli až tak daleko, že půjdou do toho ringu a reálně si zkusejí, jestli jsou vhodní pro tenhle ten sport. Aby prostě snažili se dosáhnout toho svého maxima, aby prostě to nevzdávali, protože ty překážky jsou v každém sportě, tady jsou tvrdý ty překážky, ale důležité je vydržet, aby se to stalo součástí jejich života, protože jinak na ten úspěch jako nešáhnou, než prostě tou tvrdou prací. To je pravda, že tím bojovým sportem jako musíte žít, že se to musí stát součástí jako vaší životní filozofie a vlastně ty nejúspěšnější vlastně lidi v těchto těch sportech jsou jako sami svojí osobností bojovníci. On bude určitě lhát. Já se to pamatuju dobře. No, tak to řekni. Schválně, no. Mě to zajímá. Já vím, řekni. Že jsi poslední partii vyhrál a od té doby říká, že si to necháme až na později, už je to asi 5 let, ale... Ne, je to 3-1. 3-1 to je. A pro koho? No, pro mě. Aha. A protože jsem vyhrál, a pak jsem vlastně, no, vyhrál jsem poslední 2, a tomu nemohu věřit a já od té doby nechci hrát. No. Mě to jako celkem vyhovuje. Říká, že je to taková jako celoživotní partie, no, tak až skončím kariéru, tak se k tomu snad vrátíme někdy.